firmy Disk Systems a iStyle, uspořádali v listopadu sérii prezentací nových produktů a technologií JVC Pro Apple Full HD Tour 2009. Prezentace, z nichž jedna probíhala v kongresovém sále hotelu Imperial v Ostravě, byla určena zájemcům o natáčení, zpracování Full HD videa a fanouškům unikátního systémového řešení, založeného na produktech firem JVC Professional, Apple, Softron a Newtek. The intention, and it's also my attitude, is to have, let's say, periodically meetings with customer, and not only in the capitals of a country, also to go a little bit more deep in the country, meet there time by time. For us, it's an annual meeting with the customer. The customers speak about their intentions, about their ideas, how to use camcorders at all. And people like it if you come over, because most of them don't have the money to come to this worldwide accepted exhibitions like in Amsterdam, the IBC or the NAB in Las Vegas. Spolupráce se společností Apple trvá dlouho. Naše firma od prvopočátku se začala zabývat prodejem audio-video systémů, tak počítače Apple byly jedním z důležitých komponentů. Spolupráce se nám v poslední době daří. Kombinujeme síly obou dvou firm. Oni využívají naše vědomosti a znalosti z oblasti audio a videa. My využíváme jejich znalosti z oblasti počítačů a z oblasti softwaru firmy Apple. Firmy Disk a iStyle prezentovali produkty, které z větší části spolupracují, to je ten důvod, proč jsme tady dohromady. Takže co se týče naší strany, prezentovali jsme produkty firmy Apple, Final Cut Studio, prezentovali jsme hardware, na kterém běží Final Cut Studio, a prezentovali jsme Final Cut server. Na dnešní prezentaci takové ty hlavní části, to samozřejmě byla kamerová technika, nejnovější kamery JVC Professional, tomu se věnovala celá třetina času. Pak jsme se věnovali novinkám od firmy Apple, především softwarovým, a to bylo nové produkční prostředí Final Cut Studio 3 plus Final Cut Server 1.5. A v té poslední části toho dnešního dne, takové to hlavní téma, co bylo, tak bylo téma, jak postavit kompletní televizní stanici, to znamenalo vysvětlit zákazníkovi, které všechny procesy musí probíhat v malé televizní stanici a jak tyhle ty jednotlivé procesy je možno zajistit po stránce technické a provozní. Co se týče profesionální techniky, tak ten svět je relativně malý a člověk jako kameraman by si měl, řekněme, ošahávat novou technologii, nové kamery a nové záležitosti, takže jsem prostě přijel, abych se podíval, co je nového. Tak vzhledem k tomu, že natáčím televizní pořad jeden a člověk jezdí a zjišťuje, potřebuje opravdu zůstat v kontaktu s tou nejmodernější technikou, aby ji dovedl ovládat a aby měl nějakou představu, co vlastně chce. Jako manažer IT vlastně vzniklo projektu Při domě dětí a mládeže ve Vratimově. V podstatě všechna tahle ta technika ve spolupráci s panem Petrem Krkavcem a Michalem Kyjonkou šla přes mé ruky, takže mám s tím nějaké zkušenosti už. Technologie celá JVC mě před časem oslovila a myslím, že jí zůstanu věrný. A po dosavadní zkušenostech musím opravdu říct, že tyto kamery jsou opravdu dobré. Využil jsem cestu do České republiky, abych se mohl zúčastnit této akce tady v Ostravě. Tato prezentace a způsob přístupu k zákazníkovi organizace se mi velice líbí a hnedka dnes, už konkrétně po prezentaci, si pronajímáme jednu kameru na zkoušku, abychom si mohli vyzkoušet, jak to funguje, jak to vypadá v praxi. Já tady chodím pravidelně v té Ostravě, takže mě nepřekvapilo nic, ale jsou tady dobré poznatky z těch novinek, které jsou, a z těch nových updateů těch softwarů. Nám jde především o to tady v té střední profesionální a vyšší profesionální oblasti mít přímý kontakt se zákazníkem a ukázat, že jsme firma, která nejenom, že umí prodávat krabice, ale je schopna dodat kompletní know-how, servis a veškerý background, co ten zákazník potřebuje.